Takže ahoj, já vás všechny vítám u dalšího videa. A dneska si zahrajeme hru jménem Granny. Ty jo, ale to už dlouho nebyla. No, a jinak to nebudeme obkecávat. Jdeme na to. Tak jo, jsme tady. A dobře. Chápu, chápu. Tak já vyjdu, ona taky vyjde. Tak opije něco. Tak jo, jsem pod postelí. Tak jo. Teď dík. Ale dobře. Tady tedy. Takže teď by měla za náma babka přiběhnout. S červenýma očima. Red eyes! Bum. Kone posedla. Dobrý. Ty vole, já jsem myslel, že to je moje demonická hra, že už to nikdy nepůjde z ní. Pardon, shotgun. Dneska to bude taká prohlídka. Když už v podstatě všichni ví, jak to vypadá. Nechápem. Nechápem. Ta babička se rozhlíží. Ona se rozhlíží, jak já v New Yorku. Come on, nedávej mi tam past! Tady často něco bývá. Nechápem. Já bych to neprošel stopro. No, teď počkáme, než projde. Tak jo, dobrý. Ty vole, ten její smích, to je jak ty vole od babky. Počkej, ona je. What the fuck? Ok, jsme tady. Doběhl jsem to. No. Pr. Ne, nechci si hrát na schovávanou, já tady utíkám a jí na kameře. Jestli chceš být ve videu, tak se ukaž a tě zastřelím, protože už mám klíč. Když klíč není zbraň. Do. Já místo toho, abych se zvednul, Já dám drop. Schválně co udělá. Nenajde mě žena. Já si myslím, že by to pro dnes jak stačilo. Jsme u konce videa a u dalšího videa. Ahoj!